Já to nějak jako vím, že jsme si to objednali, ale... Tam budou vytírat schody a zametat tu cestičku, budou to takhle před ním dnes. Dajte. Já to radši nemám. Aha, ještě jednou si dáte. Já už tady, no, na straně, ještě desetkrát. Já to hraju furt do kola, ty kola. Oni se střídají. Lidi se střídají, jak si nepoznají. No, jasně, a to je dobrý vražka. Já musím jít, na skladní. Na skladní. Интересный музыкальный инструмент. Мерзнуть.